zatím jsme se na tom ještě dostali. A Natálka si koupila něco ve svým oblíbeným obchodě. CAčku taky. A tady v Original Marinis. Natálka miluje tenhle ten obchůdek. Má tam křiltovku, tu už má na sobě, viď? Uh-huh. To je její oblíbená barvička. Jakou máš oblíbenou barvu? Růžovou. Růžovou, jasňačka. To je taková fialová růžová. Jo, a co tady je v té tašce? Tam jsou super věci. Ukaž nám je. Jak je vidět, tak Natálka má opravdu ráda tu růžovou, protože je tam sama růžová. Boží, tak nám něco ukáž. Ukáž, tady tohle. A ještě tamhle v ty druhý. Tady jsou nějaký barevné věci. A já jsem zapomněla pyžama, viď? Ty máš taky pyžamo. Super. Takže my něco vybereme a uděláme oblečení, viď? A uděláme jakoby outfit, letní outfit, který Natálka bude nosit to do školy. Pyžama. Ty do školy nebudem nosit, že jo? Ne. Tak jo, dobře. Tak jdeme na to. Máme outfit, jeden tričko letní, z mini. Mini, leginy a Bugs Bunny mikina. Tak jo, Natálko. Ještě čepičku jsme koupili, tak tu dáme jako k tomu, dobře. Tak to bude mít Natálka, takže Natálko, 3, 2, 1, teď. Super! Natálky novej outfit! Takže, Mickey na Bugs Bunny. Bunny. Leginky. Leginky. Mini. Mini. A ještě se otoč, otoč se nám. Jú, tak to je super Mickey na boží. Ty má taky ještě takový zlokoločka. Jo. Tady ještě čepička. Čepička taková kytičková, ne? Kytičky. Tak, a co ještě tam máme? Tričko! Taky kytičkovaný letní tričko, no super, co hele. Taste? Taste nevím, co je, ale je tam z letní Havaje. Please. No prosím. To si pak je, ještě. Prostě letní Havaj. Jo. Super, Natálko, líbí se ti tenhle ten outfit? Jo! Je super, jo? Jo. Tak jo, super, jdeme na další, vyber další. Co teď vybereš? A Natálka si vybrala šaty, takže 3, 2, 1, teď! Super, boží, originál šaty, letní outfit Natálky. Krása. Líbí se ti, Natálko? Jo! Ty jsou krásný, mě se líbí tady to, jak tady má jako dvojitej ten rukávek. No, no, takový dvojitej, tak je takový bohatý, tak je to hezký. Aha, ty jo, pěkný, tak ty jsou krásný, super. Takže ty jsou na léto, jak teď se začne už oteplovat, hned ty vyzkouší. Dneska je nádherně. No je, ale fouká tam, takže tam není ještě tak úplně na šaty, ne? Tak jo, Natálko, teď si vybereš další outfit a to bude... je tenhle! Okay. Super, moc krásný, to je boží. Jo, ten je boží. Křídílka. Teda krásný, ty jsi jak nějaký motýlek se zelenýma křídílkama. Tak to je hezký triča, to budeš nosit? Jo. Jasňačka. A pak ještě leginky. A jo, super. Tak to je krásný, to se mi líbí taky na tobě. Jo. Super, máme ještě něco? Jo. Tak jdeme na to? Jo. 3, 2, 1, teď. A mám další outfit. Ukáž, to nebyl. Je hezký, s masličkou, kabelkou. Botičky krásný, to je to frajerský, hezký, letní outfit. Super. No to krásný, ten je pěkný. Dobrý. Tak jo. A co dalšího? Ještě máme něco? Tenhle. A ještě poslední, ok, tak jdem na to teď. Teď. Já mám outfit. Super, no tak ten je boží. Líbí se ti? Jo, je. Tak nám ho ukáž. Tady jsou takový volánky, tady jsou mašlička,
brejličky, tady jsou dvě panenky s hezkým tričem, tady mají. Super tupé. Super tupé. A pak ještě takovýhle leginky. Super. Ty jo, pěkný. A co se ti nejvíc líbilo z těch outfitů, co jsme dneska zkoušeli? Nejvíc se mi líbily ty legíny mini. Mini legíny. Mini legíny. Mini leginky. Mini leginky, ty se mi nejvíc líbily. A pak tady tohle, protože to má takový jako ty vlánky a tady takový jako, že takový jako to hezký tričko. Taky frajerský, viď? Takový je už velká holka, viď? Úplně super, super. Dobrý, super. No a ještě teda, když tak ukáž nám ještě pyžámka. Jenom nám pyžámka. Je takhle ukáž pyžámka. Pyžámko je. Co jsi skopá za pyžamo, Natálku? Tohle takový Sky. Sky. Tam ho rozdělá. No, nemusíš mi to, vidíme tady, to je ta Sky se zelenýma matrnkama, dobře. A Pokémon, jo, a kdo to tady je, kdo to je, kdo to je, to je? Pikachu. Pikachu, no takhle ho má ráda strašně moc, viď? Že jo, takže to je super taky, to se taky líbí. Dobře, a ještě jsme nevyzkoušeli tyhle ty dvě trička, tak nám je ukáž, protože to už jsme neměli k čemu dát. Krásný. Je takovýhle elfový. No to je moc hezký, krásný, to se ti já bude hodit. Já si myslím, ty už jsem ho měla. Já myslím, že taky, anebo hodně podobný. Ne, ty jsi měla, ale měla jsi tady takový šatičky tady k tomu ještě. Ne, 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 jo, ano, jo. A myslím si, že jsi nosila snad do školky. Jo, asi takže jo. Je dost podobný to prostě. To už je prodaný dávno. Jo, to už je dávno, pryč. Nebo no, ještě ho mám. Ne, nemáš, to už má no, možná Verunka. Jo, Verunka. A teď máme ještě takovýhle kytičkový. To je Havaj tričko. Havaj. Havaj, na Havaj. Havaj. No jasný, to je super tričko. Dobře, a tady to, co máš teď na sobě, tak no. Takhle bys klidně mohla jako třeba do letadla. Jo, na do dovču, auta. Do školy. A nebo ještě do Itálie. No jasně, až pojedeme autem do Itálie, tak, tak si to můžeš, si vezmu určitě. To si vezmeš to určitě, aby se vypadala pěkně, že jo? No jasný. Mm-hmm. Super, takže to byl dnešní videjko outfitu na léto. Jo. A snad si Natálka už tenhle rok, nebo aspoň to léto, nic nekoupí. Protože no to si koupím ještě takhle si 100 obleček. Ne, už to nemáme kam dát ani ve skřínce. Ne, ve skřínce není místo a není ani místo v peněžence, tam už taky není nic, takže nic kupovat nebudeme, to už stačí. Takže Natálka má takovýhle krásný outfit a bude se loučit, čus, bus.